Takže připravte se. 3, 2, 1, teď! Dobíhá Tomáš Kadlec. Písař v cíli. Karel Váňa. Kamil Kotlík. Tady se na to svička Jan Doležal. Martin Slezák a 44. Vráťa Libánský. Jiří Stejškál.
Pavel Popela, Jan Růžička a za ním Jirka Berky. A Pavla Vrpela. 12. Honza Prášek. Do cíle dobíhá René Vašek. Šestnáctkou Petr Štěpáne. Václav Teco. Za ním Vít Hemerka. Jan Kohout. A za ním třetí žena Alena Filipy. Pěkně, pojď, pojď. Pak z AZ týmu Věrka Sokorová. Pěkně, Věrka. Štěpán Cimrman a s 20. Martin Záruba. Stenkovou. Radek Puchýř dobíhá do cíle. Martin Milfajk a Karolina Bláhová. Lukáš Žáček. Lubomír Kény. A Marta Ma... Marta Marušáková. Josef Novák. Stanislav Michal. Tomáš Vaňka. Tomáš Baxa. Pavel Malina. Dobré. Pojď. Luděk Ševčík. Rosta Trtík dobíhá. Zdeňka Kliková a za ní ani bylo to okrok. Aneta Skálová. Eva Němcová. Dobře. Velký potles pro Lukáše Bednáře a Jitku Balounovou. Pěkně. Filip Milfaj. Naďa Štefánková s 29. Dobře, nemekala. Pojď, pojď! Jan Kalenský. Martin Kolejda. Pepa Švář. Tibor Pelu. Velký potlet. Jaroslav Procházka. Terezie Stránská dobíhá. Pěkně. Zuzana Markočiová.
ty zlatý! Matyáš Smola! Jsi tam někde schrupne! A ze 40. nejstarší účastník, velký potles prosím! Jan Kapka! Pěkně, Láďo, dobře, dobře! Pěkně! Moc děkujem, děkujem! Asi se nyní bych chtěl, aby před sudní vítězů předstoupili Matyáš Smola, Štěpán Cimrman, Stanislav Míchal a Jan Kalenský. Za zvládnutí 5-kilometrového úseku běhu cyklostezkou. Takže odmějte naše nejmladší účastníky potleskem. Prosím, Matyáš Smola a Štěpán Cimrman jsou ročníky 2006, Stanislav Míchal a Jan Kalenský ročník 2004. Děkujeme za účast v 5-kilometrovém běhu. V tuto chvíli bychom ocenili i nejstaršího účastníka závodu, kterým byl Jan Kafka, ročník narození 1947, z AZ týmu. Takže poprosím pana Kafku, aby si vyskočil na stupně vítězů. Můžete jít tady nahoru jako mladík, vyskočíte tak. Mladík se nejde. Takže děkujeme panu Kapkovi za výbornou účast v závodě. No, máme tady tradiční želvičku, která je velmi oblíbená a v letošním roce si zaslouží nestor světelského běhu Láďa Vosika, který dokázal odůvodnit dokončit závod. Gratulujeme Láďu Vosikovi. Letos si připravili organizátoři taky ještě zvláštní cenu pro oddíl nebo družstvo, které přihlásí nejvíc účastníků. A v letošním roce se to povedlo domácímu AZ týmu a díky tomu vyhrál sud piva. Takže prosím zástupce AZ týmu, aby šel převzít cenu od pana starosty za nejvíc obsazený družstvo v závodě. A vidím Martina Sezáka, že to je jasný. A tato cena bude určitě příští rok, takže je to pro vás motivace, abyste přihlásili co nejvíc účastníků do závodu a mohli si v pohodě ještě popít po závodě. Už se připravujeme vyhlásit opravdu ty nejlepší z nejlepších, to znamená, soutěžili jsme v 6 kategoriích, ve 2 ženských a 4 mužských kategoriích. A začneme ženskými kategoriemi, kdy kategorie žen 2 na 40 let skončilo s těmito výsledky. Na třetím místě se umístila Marta Marušáková z Monkey Race Kuhro v čase 25-24. Na druhém místě se umístila Věra Sokorová z AZ týmu v čase 24-10. A počkáme na Věrku, až dojde postupně. Obě jsou z kvalitního ročníku 1988. A vítězkou této kategorie se stala z ročníku 1987 Alena Filipy z domácího AZ týmu. Čas 23:35. Děkujeme.
Takže na subní vítězu máme tři nejlepší ženy v kategorii na 40 let. Vítězná Alena Filipy, stříbrná Věra Sokorová a bronzová Marta Marušáková. Gratulujeme! Naučenou budou ženy do 39 let, kde na třetím místě se umístila Markéta Špatenková. V čase 24.42. Na druhém místě se umístila Lucie Černá se SDH Nová Ves v čase 22.53. A vítězkou této kategorie a zároveň nejrychlejší ženou celého závodu se stala Pavla Vrbková z Ledečran v čase 21.44. Na subních vítězů vidíme tři nejúspěšnější ženy v kategorii do 39 let, kdy zvítězila Pavla Vrbková, na druhém místě Lucie Černá a na třetí Markéta Špatenková. Kategorii mužů, kde jako první vyhlásíme kategorii nad 60 let, kdy na třetím místě se umístil Luděk Ševčík AZ týmu Světlán Sázov. Stříbrnou pozici obsadil Josef Novák z Hradec Sumpolec. A vítězem se stává Jiří Berky z AZ týmu Sedlák. V čase 21.36. Ona jí dala asi pištěl. Takže to jsou nejlepší muži na 60 let. Vítězí Jiří Berky, druhý Josef Novák a třetí Luděk Ševčík. V další kategorii byli muži mezi 50 až 59 lety, kde budeme vylašit pouze dvě místa, protože třetí zůstalo neobsazeno, takže na druhém místě skončil Lubomír Kénik v čase 25.24 s AZ týmu. Druhý a poslední, dvě ceny naraz. A v této kategorii zvítězil František Tichý z AZ týmu. Takže nejlepší muži v kategorii 50-59 let, oba dva z AZ týmu, druhý Lubomír Kénik, vítězí František Tichý. Od 35 do 49 let, kde na třetím místě se umístil Karel Váňa z AC Čáslav. Čas 18.32. Na druhém místě skončil Martin Písař, tým cyklotrenér Varnsdorf 18.17. Thank you.
A vítězem této kategorie a zároveň nejrychlejším mužem celého závodu se stal Petr Miláček z Melechova. Jeho čas činil 17 minut 32 sekund. No, pojďte, tam nechodem mezi ní. Tak podívejte se, nahoru hlavy. Toto jsou tři muži v kategorii 35 až 49 let, kteří skončili neúspěšní. A sice vítězní Petr Miláček, druhý Martin Písař a bronzový Karel Váňa. Gratulujeme. To 34 let, kdy na třetím místě se umístil Matyáš Vrman z Kalvárie. Čase 22:37. Na druhém místě se umístil Pavel Popela, Rany z Haby, 21:22. A vítězem této kategorie se stal Tomáš Kadlec v čase 18:09. Takže tři nejlepší muži do 34 let, a sice vítězní Tomáš Kadlec, stříbrný Pavel Popela a bronzový Matyáš Vrman. Překonání rekordu traťového, což letos se nestalo, proto všichni máte čas do dubna 2023, kdy proběhne už klasicky dubnový ročník. Máte čas potrénovat, letos to Petr Miláček asi o 30 sekund nestihlo. Jinak traťový rekord činí 16 minut 57 sekund. Takže je to pro vás výzva přes zimu, abyste mohli potrénovat na tento čas a vyhrát ještě speciální cenu od pana starosty.